Pokud jste se dostali až sem, vážené kolegyně, vážení kolegové, mám pro vás dobrou zprávu. Jste již za polovinou celého vzdělávacího programu a především jste velmi daleko v procesu uskutečňování změn na vašich školách. Ačkoliv název dnešního kurzu Implementace procesů strategického řízení a plánování ve školách zní velmi teoreticky, opak je pravdou. Budeme se věnovat velmi praktickým věcem. Na úvod celého kurzu je ale potřeba říci, že vám nedáme žádný univerzální postup, že se nedozvíte krok za krokem, jak postupovat. Každá škola je jiná, každá má jiné cíle, jiné potřeby a také jiná východiska. Proto je na každém řediteli a na učitelích dané školy, aby si sami řekli, jakou cestou půjdou a jaké metody si k dosažení cíle zvolí. My vám řekneme, jaké jsou hlavní fáze procesu uskutečňování vašich změn a také jaký chyb se máte vyvarovat v Biblii je psáno nepohrdej dnem malých začátků. Já vám přeji, aby vaše malé začátky byly dobrým odrazovým můstkem ke splnění vašich cílů a vizí, na které budete pišní. Přeji vám hodně zdaru.